Opravený most Klapák se otevírá veřejnosti. Před půl rokem zahájili technické služby Hradce Králové rozsáhlou opravu mostu Belly Bridge, který spojuje části Malšovice a Slezské předměstí. Během této doby došlo k nové antikorozní úpravě konstrukce, sanaci opěr i výměně osvětlení. Práce se podařilo dokončit dříve, proto se tento železný most, také přezdívaný Klapák, může od pátku otevřít veřejnosti. Železný most procházel generální opravou od září loňského roku. Bylo třeba demontovat konstrukci, která byla převezena do dílen zhotovitele. Zde pak probíhaly dílčí úpravy jako vyčištění mostovky a úložních prahů podpor, otryskání povrchů nosné konstrukce a ložisek. Zhotoveny byly nové chybějící nebo skorodované prvky nosné konstrukce. Došlo také k montáži opraveného zábradlí nebo nového veřejného osvětlení. Železný most získal název Belly Bridge podle typu konstrukce. Ta je pak pojmenována po britském úředníkovi státní správy, který ji navrhl začátkem 40. let minulého století. Takových mostů je v České republice pomálo. Tomu v Hradci Králové se začalo lidově říkat Klapák nebo také Železňák kvůli hluku, který vydával, když přes něj ještě v minulosti jezdili automobily. V dnešní době je určen už pouze pro pěší a cyklisty. No, jsem spokojený velice. Nám to ušetří kilometr a půl cesty. Jsme rádi, že mají hezky nabarvený, že zase můžeme procházet a nemusíme to takhle celý obcházet. Jo, tak my jsme samozřejmě moc spokojení, protože tamhle za rohem máme školku a bydlíme v Malšovicích, takže nám to ušetřilo cestu okolo a jsme moc rádi. Hrozně nám chyběl. Hrozně, jsme moc rádi. Je to obrovský počin pro všechny obyvatele Slezského předměstí a moc se nám to líbí. Doufejme, že to bude, jak psali, na dalších 70 let bez problémů.